Stejně, jako jsme se v minulých dílech koukali na Call of Duty 4, World at War a tak dále, tak jak jsem v minulém videu o Call of Duty Advanced Warfare slíbil, když tak tohleto video bude tím v popisku tohle videa, tak se dneska koukneme na Call of Duty Ghost. Call of Duty Ghost zase nemá žádnou v podstatě ikonickou hudbu v menu, no v podstatě ne, nemá skoro vůbec. Hraje to 123 lidí, takže uvidíme, jestli to někoho najde. Já jsem to upřímně už zkoušel a někoho to našlo. V standardu by to mělo hrát nějakých 77 lidí a Team Deathmatch 74. Takže vypadá to, že to furt ještě někdo hraje. Takže vyzkoušíme, jestli nám to najde hru. Tak, stačilo vypnout DLCčka a v podstatě okamžitě mi to našlo hru. Hrajeme na mapě Tremor, což není úplně jako nejlepší mapa. Upřímně taková, no na nic prostě, abych byl slušnej. A to samý platí pro většinu map z této hry. Call of Duty Ghost, stejně jako Advanced Warfare z minulého dílu, v podstatě nemělo ani jednu dobrou mapu. Dobře, dvě. Jedna je Strike Zone a druhá byla, teď se ani nespomenu název, ale vím, že byly dvě. Freefall, což byla DLCčková mapa za předobjednávku a pokud jste neměli předobjednávku, tak jste tu mapu prostě hrát nemohli. Až teda po nějakým čtvrt roku později, kdy vlastně tu mapu dali jako zdarma. Aha, dobrý, tak se nenapojíme, nevadí. Jo, a vlastně všechny dobrý mapy, které potom v Call of Duty Ghost byly, tak byly DLCčkový. Jako DLCčkový mapy v této hře byly naprosto luxusní a jedny z nejlepších map vlastně v historii Call of Duty, pomalu bych řekl. Ale základní byly fakt pruser. Zase mě to napojí do mapy Tremor, já doufám, že není to samá lobby a že tentokrát mě to napojí. OK, tak nakonec jsme konečně ve hře, já budu používat Honey Badger, protože prostě Call of Duty Ghost nemělo nějak extra jako super zbraně, ale třeba Honey Badger a AK-12, tak to jsou zbraně, které fakt jako byly dobrý. Pak to má IMSko, super, takže tady nepolezu, nazdar. Aspoň ze zbraně, taky Honey Badger, nečekaně. Tady vlastně ta mapa funguje úplně jinak. Call of Duty Ghost bylo v úzovkách revoluční tím, že neměla klasickou mapu, nebo jako klasickou mapu vidíte vlevo nahoře, ale že ta mapa nefungovala jako ve starších dílech Call of Duty, tím pádem byste si dali UAVčko, což je tady ten SATCOM, tak to vlastně ani není UAVčko ve skutečnosti, ale jenom pokud vaši spoluhráči někoho zahlídnou, tak se vám to ukáže ten člověk na mapě, jinak se vám to neukáže. Nebo musíte jako tým si dát dvakrát SATCOM, abyste měli klasický UAVčko. Takže ty killstreaky tady byly, co se týče UAVčka, ale i všech ostatních, byly hrozně zvláštní. Úplně jako nejdeblnější rozhodnutí, co snad mohli vývojáři udělat, co se týče jako mapy a UAVčka a těch věcí. Nedává to naprosto vůbec smysl, proč by UAVčko mělo být, až když si ho dají dva lidi z týmu, ale OK. No a ty samotný killstreaky, který jakoby zabíjeli, tak tady byly strašně slabý. Tady snad IMSko, možná Sentrygana byly jako fajn, a takový ty vysoký, jako nějaká helikoptéra, něco, co můžete jako ovládat a střílet zároveň, tak bylo strašně slabý, ale úplně brutálně. To jako jste si dali a dali vám to třeba 2 killy, jestli vůbec. No a time to kill v této hře, jak můžete vidět, je taky jako neskutečně rychle, ale úplně neskutečně a nesmyslně. Jo, tady fakt jako jste umírali během sekundy. Já jsem do týpka v podstatě začal střílet a už je mrtvej. Jo, takže ten time to kill tady byl takovej jako hodně na prd, prostě upřímně. Co zároveň mělo Call of Duty Ghost jako ultra novýho a speciálního, byl kompletně předělaný systém perků. Jak tady můžete vidět, vy máte nějaký určitý body v kláse a na to vy si vlastně můžete v úzovkách koupit perky. Jo, takže já mám odstraněnou sekundárku, lethal, tactical a všechny tyhle ty věci a mám to daný do perků. Tím pádem já teď vlastně díky tomu můžu mít 6 perků, ale kdybych chtěl sekundárku, tak už nemůžu mít třeba tady sleight of hand. A zároveň to ještě funguje tak, že vy vlastně můžete mít všechny perky z jedné kategorie, což zní suprově, a ten systém prostě úplně moc dobře nefungoval. Jako zase, stejně jako Advanced Warfare minule, nápad dobrý. Ale to provedení prostě není ono. To fakt prostě není ono. Všechny to ty jako novinky, co se v Call of Duty přinesly, jako poprvý jetpacky,
tyhle ty perky, upravování killstreaků a tak podobně, zní to jako zajímavě. Zní to fakt jako zajímavě, ale reálně to prostě nefunguje, takže opravdu je většinou nejlepší držet se něčeho tradičního, když jsou to takovýhle jako zásadní věci. Vážně tady týpek hraje jenom perky na Danger Close, tím pádem jenom, aby mu výbušniny dávaly extra damage, jako vážně. A ještě má kulomet, s termálem. Nazdar. Nazdar. Týpek hraje se štítem. Je rok 2024 a ta hra, prosím pěkně, vyšla před 11 lety. Nemusíte hrát jak Degeshi. Tak vylez, já vím, že tam půjdeš. Já vím, že jo. Tak pojď. Nazdar. Tak, za chvilku by se měl mít Rileyho. I když já teda taky mám skin velká, nevím jak jsem ho dostal, nebo jestli jsem si ho kupoval. Nevím o tom každopádně. Já jako mám takové zjištění, že vlastně já mám spoustu jako skinů, věcí, a tady ani nevím, že jsem kupoval. No taky už to je na celé, co ta hra vyšla, že jo. Ale stejně. No a co vlastně Call of Duty Ghost, když už jsme těch skinů a těch věcí přinesla jako první, tak vlastně byly voiceovery. Já to teda nemůžu úplně teď tuhle chvilku zapnout, protože už to dneska nefunguje, dneska už to ani nemůžete koupit, ani to nějak jako zaktivovat. Ale v podstatě vy jste s Snoop Doggem měli nadabovanou celou hru, takže Snoop Dogg říkal jako Team Deathmatch, dostaňte je a tak podobně, jaký killstreak jako mám a tak dále, tak výročně na ty věci, co vám říká ten hlavní jako hlasatel. Tak to všechno tu říkal Snoop Dogg. Takže jo, takže voiceovery tyhle ty to vlastně Call of Duty Ghost přineslo a bylo to super. Je to sice blbost, ale stálo to 50 korun a bylo to prostě jako celkem zábavný. Což mě jako přivádí taky k tomu, že DLCčka, jakoby skiny, kamufláže a tak podobně, tu stály prosím pěkně 50 korun, jste dostali kamufláž, která sice teda nemusela být nutně animovaná a většinou nebyla, ale koupili jste si za 50 korun kamufláž na zbraň. A tu kamufláž jste měli úplně na všechny zbraně ze hry, což je dneska naprosto nemyslitelné. Jak říkám, 11 let a furt lidi hrajou takhle. Bomba. Jo, takže to je prostě něco, co taky Call of Duty Ghost jako měla naprosto úplně jako super, že jste DLCčkový kamufláže byli schopni úplně s klidem koupit za 50 korun na všechny zbraně ze hry. Jasně, dostali jste prostě jednu kamufláž a to, co mám teď na AKáčku, je nějaká jako vánoční, že se ji nekupovalo, ale pak když tak ukážu ty skiny a ty kamufláže a jsou fakt jako pěkný. Některý ty kamufláže jsou prostě pohodě a stály jenom 50 korun. Pokud by to takhle fungovalo dneska a dneska byste si mohli koupit kamufláž za 50 korun a měli to na všechny ty zbraně, tak jako já bych neměl problém klidně jako koupit všechny kamufláže. Hezký. Jo, protože by to dávalo smysl, protože je to 50 korun a dostanete to úplně na všechny zbraně. Dneska si musíte koupit bundle za 500. V tom bundlu jsou dvě zbraně s nějakým skinem, občas hezkým, většinou moc ne, ale dáte za to prostě 500 korun, to je úplně crazy. Jo, takže jakoby já ten problém s těma bundlema Call of Duty dneska mám poměrně jako furt a dost a asi mi to furt bude vadit, protože právě když to srovnám tady s Call of Duty Ghost, tak je to úplně něco jiného. Jo, a i když tady jsou teda bundly, jakože máte třeba 3 skiny na postavy, všechny, tak to stojí 100, ne 500. Teď jako chápu, že dneska je inflace a tak dále, je všechno dražší a tak podobně, ale dobře, tak ten skin, ten bundle na ty postavy nebude stát teda 100, ale bude stát 200, 250 třeba. Ty kamufláže tak budou stát ne 50 korun, ale 100 třeba.
A myslím si, že i tak by si to kupovalo furt víc lidí, než si reálně jako kupujou bundly. Dneska se vlastně prodávají skiny na postavu, kterou ani nevidíte. A kamufláže, který vidíte nejvíc, tak ty se v podstatě jako neprodávají, což je strašný paradox. To je úplně jako nesmysl. Už jenom logicky, že jo. Když máte hru z první osoby, tak tu osobu nevidíte, protože koukáte jakoby z jejího pohledu. Ale i v takovéhle hře se prostě prodávají skiny na postavy. Já chápu, že dneska je Warzone a vidíte tu postavu v lobby a pak ji vidíte, když vyhrajete a tak podobně. Takže jakoby, ne že to úplně nedává, nebo vůbec to nedává smysl, nějaký smysl to trochu dává, ale spíš je víc furt logičtější mít prostě kamufláže, prodávat kamufláže, než skiny na postavy. Za mě to dává větší smysl, tady týpek celou dobu kempí na jednom místě s kulometem a starmále. Bomba. Mně to už je úplně jedno, jaký on skóre, protože upřímně, Call of Duty Ghost nebyla moc dobrá hra. Nebylo to moc dobrý Call of Duty, jako bylo zábavný určitě, ale spíš víc jsem se u toho Call of Duty jako naštval, než abych si jako normálně zahrál. Protože těch věcí, co je tady špatně, je fakt jako strašně moc. Každopádně, co Call of Duty Ghost dělalo jako špatně, tak toho je poměrně docela hodně. Jednak strašně neuvěřitelně rychlej time to kill, v podstatě jste umřeli během chviličky, úplně jako brutálně rychle jste umřeli, tím pádem pokud mě dokempil, tak byste vlastně neměli šanci ho zabít, pokud o vás věděl a střílel po vás, protože prostě ten time to kill tady byl tak strašně rychlej, takže zase lidi moc neběhali, spíš kempili. Zase Danger Close, tyhle ty kraviny, kulomety s termálem a tak podobně. Velký mapy, nudný mapy, základní, teda DLCčkový byly bomba, ale základní mapy byly fakt jako hrozný. Takže prostě jo, celkově to Call of Duty, i ty killstreaky, že vlastně vůbec nic nedělali, že jste si dali helikoptéru a vám to dalo 2 killy maximálně. Při nejlepším 4 a to fakt jako museli všichni stát prostě na místě na otevřeném prostranství. UAVčko úplně jako nesmyslně zničený tady satcomem. Jo, jediný co je vlastně na té hře dobrýho, tak byly ty placené věci. DLCčka, DLCčkový mapy byly super, DLCčkový kamufláže, DLCčkový vlastně customizace, veškerý jako bundly. To bylo super. Voice packy byly taky super, když jste tady měli Snoop Dogga, nějaký ještě další jako věci. Takže ta hra nebyla jenom špatná, přinesla jako spoustu dobrých věcí, ale ty dobrý věci byly placený. Jinak jako základní, úplně základní ta hra, basic prostě hra, tak kromě zbraní jako tady Honey Badger, nebo AK-12, tak v podstatě jako to byl strašný průser zpětně. V té době jako to taky jako nebyla žádná sláva, spoustu lidí to jako nesnášelo tu hru. A včetně mě, já jako jsem v podstatě první půl rok, co ta hra vyšla, tak jsem ji ani nehrál, mám takový pocit. Že jsem prostě jako za to nechtěl dávat v té době 1800 za takovýhle bullshit, protože mi to prostě přišlo jako totální blbost. Takže jsem to hrál až třeba půl roku potom, co to vyšlo, nebo čtvrt, nebo tak nějak, prostě nějakou dobu. Máme prostředek mapy, a tam prostředku mapy nikdo není. Protože každý kempín jede vzadu s kulometem a s termálem. Let's go. Říká nikdo, kdo právě teď zabil někoho, protože kempil na střeše baráku. Bomba. Jo, ale i přes tyhle ty všechny jako neduhy, tak to bylo zábavný Call of Duty. Bylo zábavný, ale nebylo moc dobrý, nebo není dobrý, ale je furt zábavný. Pokud teda narazíte na nějakou lobby, kde nebude týpek s termálem a tak podobně. A ten Honey Badger, o můj bože, to je tak jako skvělá zbraň, ale tak zbožňu. Oni sice Honey Badger pak přidali do MV2, teď tý nový. A jako taky to bylo fajn, ale už to nebylo ono. Prostě tady ten klasický Honey Badger z Ghostu je úplně nejvíc. Já jsem si tak nějak myslel, že tam bude někde kempit, nenapadlo by mě, že bude kempit vyloženě za rohem a že tam bude ležet jak malá.
Tohle to je prostě, to je ono, to je tohle to je prosím pěkně Call of Duty Ghost. Tohle. To je přesně ono. Jestli chcete prostě jako znát ten pocit, jaký to bylo hrát Call of Duty Ghost, když ta hra vyšla, tak tohle to bylo přesně ono. Tohle bylo to, proč ta hra byla tak strašně na. Tady vám aspoň ukážu ultra revoluční novou technologii Call of Duty Ghost. A to, že jste mohli takhle udělat svůj vlastní průchod. Wow. Dynamické prostředí. Nazdar, co kempíš? Abych Call of Duty zároveň taky ještě furt jenom nekřivděl, tak řeknu vlastně jednu poměrně důležitou věc, kterou vlastně by potřebovala Call of Duty World at War. A to je to, že Call of Duty Ghost, jako vlastně první Call of Duty, mělo dedikovaný servery. Což znamená, že to nehostovali hráči tu hru, to připojení, ale prostě už jste napojený někde na serveru. A vlastně Call of Duty Ghost to mělo jako první. Nebo no, to bylo tak jako trošku mixlý, protože v té době Activision furt neměl dost serveru na to, aby utáhl všechny hráče, takže to byl takovej mix. Ale díky tomu, v podstatě já si tu hru zahraju s normálním připojením. Neleguje se to, neteleportuju se, není tam odezva jak prase. Zahraju si fakt jako normálně a to jen díky tím dedikovaným serverům, takže to jako je super, protože Call of Duty World at War, OK, tak to asi někdo hostoval, očividně. Ale vím, že tady prostě byly dedikovaný servery a fungovalo to úplně normálně. Jo, tak dobrý, tak jakmile je to starý Call of Duty, tak už ty dedikovaný servery asi vyply, ale prostě ku podivu se mi hraje dobře. To taky možná i tím, že to je vlastně Xbox One verze a ne Xbox 360 a že vlastně asi všechny starý díly Call of Duty na Xboxu 360 budou mít prostě problém s tím připojením a problém s jako určováním hostů v té hře. To asi spíš bude ono. Než tím, že by neměli dedikovaný servery. To asi spíš možná bude ono. Takže doufejme, že to Microsoft nějak dá dohromady, že jo. Protože teď, když vlastní Call of Duty, tak sakra, jenom v jejich zájmu, aby jim to fungovalo pořádně. Odkud to zabil? Nevím, ale ty umřeš. A ty taky, protože kempíš. Díky. Nazdar. A vyhráli jsme. OK, takže jako Call of Duty Ghost, abych to nějak zhrnul, toho přineslo hrozně moc a strašně moc věcí dělalo dobře. Bohužel ty věci, které ta hra dělala dobře, tak v podstatě byly placený a základní hra prostě nebyla moc dobrá. Byla spíš jako špatná, než jako vyloženě dobrá. Jak už jsem říkal, hrozně rychlej time to kill, strašně rychle jste umírali a zabíjeli, což jako je fajn, pokud lidi běhají, ale jakmile někdo kempí, tak má automaticky navrh, protože zbytek prostě proti němu nemá naprosto vůbec žádnou šanci. Naprosto vůbec. Killstreaky tady v podstatě nefungovaly, polovina map nebo většina map tu fakt jako nestála za moc. Prison Break, Strike Zone, dejme tomu možná ta mapa, kterou jsem hrál teď, ten Hawk. To jsou tak 3-4 mapy, které byly z té hry dobrý. Zbytek fakt byl jako pruser, protože to byly hrozně velký mapy a když máte hrozně velkou mapu, hrozně rychlý time to kill, tak to prostě k sobě vůbec nejde. Takže Call of Duty Ghost, jak už jsem říkal, je za mě 100% zábavný Call of Duty, bohužel není moc dobrý, nebo spíš skoro vůbec. Killstreaky, time to kill, mapy, to všechno v podstatě, perk systém, nefunguje to. Nefunguje to moc dobře, ale jak už jsem říkal, je to zábava a Call of Duty Ghost přineslo spoustu věcí, které vlastně dneska nějakým způsobem furt jsou v Call of Duty. Vlastně Call of Duty Ghost přineslo jako první nějaký bundly, skiny vlastně na operátory, na vaše postavy, které vlastně ve finále vůbec nevidíte. Ale to vlastně začalo u Call of Duty Ghost, jo? Takže spoustu věcí, co ta hra dělala dobře, bohužel ty základní hratelné mechaniky nebyly moc dobrý. Ale ten zbytek byl super. Ten zbytek byl boží. Jenže ten základ, to co dělá tu hru dobrou, tak prostě dobrý nebylo.
A to byl asi můj největší problém s Call of Duty Ghost a je vlastně do dneška. Každopádně ale vím, že Call of Duty Ghost strašně moc lidí naprosto zbožňuje. A mě by hrozně zajímal váš názor tady na tu hru. A tak nějak očekám, že to bude pade na pade, že nikdo tu hru naprosto bude nesnášet a nikdo naprosto milovat. Já jsem tak nějak spíš, že tu hru fakt jako nemám rád, ale vím, že je zábavná a hrozně jsem si ji jako užil hrát, ale vím, že mě strašně jako srala kvůli x jako věcem a zajímá mě, jestli to tak máte taky. Každopádně vám děkuju moc za sledování, díky moc, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.